Right. Tak ještě to trošku tu krásku opláchnout, hlavně lépe řečeno vypláchnout, aby každý, kdo se bude chtít na výstavě sehnout a podívat se pod sukně, tak aby tam nebyl ani trošku prach a žádný takovýhle věci, ale ať je ta fešanda tak krásná, jak je. Na výstavě to ještě potom se cuvlhkou hadrou, to je nádherný pohled, nádherný. Tady se bude aukcovat, no bezva. OK. No a nevím, už jsem zapomněl popravdě, kdo je po mně chtěl, ale ještě vezu nový páry hirschů, mám 4 sady a vím, že někdo z vás je po mně chtěl, tak k vyzvednutí, když tak jsou zítra v Lysí na retrogaráži, pavilon B u stánku číslo 22. A ještě si to spolu projdem, tady jsou mimochodem klíče od týžovky. Ještě si to tady spolu v rychlosti projdem, ať já vám to stihnu dneska vydat, abyste viděli, proč zítra přijít, přátelé. V hale B, totiž vedle užovky, se kterou jsem tady já, je už vyskládaná velká spousta aut. Omluvte to světlo, teď se tady samozřejmě chystá, takže to tady není všechno připravený, nachystaný, ale věřím, že představu si uděláte a možná vás některý namlsám. Minimálně ty, kdo byste chtěli nějaký klasický americký pick-up a spoustu dalších divočin ze zalouží. No a tady jsou věci, které mě osobně, respektive výsledek, který mě osobně bude bavit strašně nebo zajímat velmi, je super, že já jsem s tou užovkou tamhle a ve stejné hale se, přátelé, aukcuje a draží a Pavel Kočí se svým týmem pustil do nádherné aktivity, do osobní dražby, takže ano, zítra tady v Lysí se bude třeba dražit tohle, což teda mimochodem je za mě jako dost velká bomba, možná napoví znalcům třeba tenhle detail, tohle. Do aukce půjdou i motoračky nějaký, ty přiznám upřímně, mě nechávají chladným trošku, ale takovýhle mašiny, ty mi teda chladným fakt nenechávají. Je to Severan, takže je tam stabilizátor, že jo, zrcátko. Velmi, velmi zajímavý. Pak tady v aukci bude předrenovační Aero, Silverline. To jste, kdo sledujete YouTube a Facebooky a Instagramy Retro Garáže, tak toho jste si všimli. A pak tady taková krásná Fiatka. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a ještě tady někde ještě jedna asi věc. To znamená, aukcovat se bude tady těch 9 pokladů plus ještě něco. A fakt jsem hrozně zvědavý, za kolik bude ta Fiatka, no vlastně jako všechny auta. To mě zajímá teda popravdě nejvíc, to kilečko. Tady popravdě nemám přehled, respektive neznám tyhle ty auta, neznám jejich ceny, takže tam nemám moc velké očekávání, ale tady už jsem doma u RK nebo u Favorito, tam jsem fakt hrozně zvědavý. Tady jinak zatím už ještě toho moc není, půjdu se s váma podívat v rychlosti i do vedlejší haly, protože teď jsme byli v Bčku a tady je Cčko, tady bude, předpokládám, spousta vystavovatelů, včetně různých občerstvení a tak. A mrknem, já musím letět ještě do Prahy, mrknem, co se dá už teďka vidět v Cčku. Tady se to samozřejmě chystá, přípravy začaly fakticky před hodinou, takže tady toho de facto ještě moc není. Ale
aspoň pro nějakou rychlou představu, když jsem tady teďka s kamerou. A tady popravdě nevím, jestli to jsou exponáty do prodeje, anebo jenom výstavka, to asi zjistíme zítra. A ostatně to zjistíte zítra všichni, kdo si sem přijde. Tyjo, ale V12, OK. To ostatně zjistíte zítra všichni ti, kdo sem přijdete. A jestli tohle je na prodej a někdo si to koupíte, tak mě v tom musíte svíst, protože tenhle zážitek fakt nemám a fakt ho chci. Jo. Jo. Tak, tolik k tomu, co je zatím nachystaný v Halece. A já se dám do auta a jedu do Prahy. A jedu tam se podívat a možná nakupovat, to uvidíte zase brzo na tomhle videu. Ne, respektive zase brzo na kanále Cestuj klasiku, tak si dejte odběr, ať vám to neuteče. No a doufám, že se spolu zítra, znamená v neděli 27.6. potkáme, mimochodem, tam ten chlapec v tom černým, Pavel Kočí, ten za to všechno může se svým týmem. Tak doufám, že se tady všichni potkáme zítra od 8 hodin. Ta výstava je od 8 od rána do 3 hodin odpoledne. Já tady samozřejmě celou tu dobu budu, takže kdybyste chtěli přijít pokecat, vzít si vizitku, dát si mnou kafe, a já mám kafe tuze rád, tak přijďte, budu se na vás těšit. No a pokud byste náhodou chtěli ve svý garáži jako fakt zajímavou užovku, tohle, tak přátelé, zítra se na to auto můžete přijít podívat osobně. Můžete si do něho sednout, když budete chtít, možná vám ho i na startu, protože on to samozřejmě běží. To jste ostatně viděli v tomhle videu, že to na vleku z vleku sjelo samo. No a mým cílem je pro pana majitele tady sbírat nabídky na to vozidlo. Takže kdo byste o něj jevili zájem, tak sem přijďte, pojďte si touto prozkoumat osobně klidně. Jinak v popisku tohohle videa budete mít samozřejmě fotky, respektive odkaz na fotogalerii na Rečeti a na to video, kde jsme to auto ukazovali a popisovali světu. No a zítra já tady budu sbírat, jak jsem říkal, nabídky, to znamená, že ho budete chtít. Přijdete, kuknete se a řeknete mi, za kolik peněz byste ho byli ochotní koupit. Já si vás zapíšu včetně telefonního čísla a zítra, až tohle akce skončí, tak já to auto nakládám na vlek a vezu zpátky do Prahy panu majiteli do jeho garáže a pak si s ním sednu u těch všech nabídek, co jsem tady za ten celý den pozbíral. No a ta, která bude pana majitele zajímat, tak se vám rovnou v tu neděli, to znamená rovnou zítra večer, takovým lidem ozvu. A můžete potom mít tohleto krásný auto v garáži. Jak to dopadne, respektive koho z vás tato fešanda bude, to se dozvíme fakticky zítra večer. Tak doufám, že se tady potkáme v hojným počtu. Lysá nad Labem zítra neděle 27.6. od 8 hodin od rána. Odkazy máte v popisku. Díky za vaši pozornost, mějte se skvěle, buďte zdraví. Pokud to aspoň trochu jde, tak zítra přijďte sem a pojďte s náma přemýšlet o tom, jak cestovat klasikou. Zdarec!